Závodníci na místa, připravte se. Pozor! A je odstartováno, horní rukavice utočí, krásný koš Pavel, voda jde do stroje. Pavel, tlačí vody do stroje, Libor za stroem. Jistě ale tam je nějaký problém, který já nevidím před ty sponzorské plakáty. Takže vypadá to, že tam určitě bude nějaký předmět, který zabraňuje tlačit vodu ze stroje. Horní rukavice bohužel nedokončila a zapisuje si neplatný pokus s rukou hlavního rozhodčího.